Dobrý večer, sledujete Na ostro, tentokrát s místopředsedou Komunistické strany Čech a Moravy Miloslavem Ransdorfem. Dobrý večer. Dobrý večer. Takže pane místopředsedo, jestli máme správné informace, tak tento rok oslavíte 30 let svého působení v komunistických stranách. Dvou tedy. Je to tak? Všechno, co jste uvedl přesně a správně. Nebo třeba nic zadat. Je důvod k oslavě podle vás? Tak 30 let. Já si myslím, KSČ že... Řekněte nějaké úspěchy, kterých dosáhli komunisté za těch 30 let. Co považujete za největší úspěchy? Podívejte se, jak například čím prošlo Polsko nebo Maďarsko, a řekl bych, že to zase tak tragické nebylo. Řekněte nějaký úspěch největší. Já si myslím, že relativní úspěch například bylo zemědělství. Relativní úspěch byla dostupnost vědy a kultury. Určité věci v oblasti péče o zdraví dětí. Našli by se určitě i další věci. Já řeknu zase tu druhou stránku. Za těch 30 let znormovali jste sami sebe po roce 68. Zvolili jste... Myslíte si, že vypadám znormovaně? No já nevím, ale v 68. asi komunistická strana měla jiné cíle, než v tom... Když vidím váš zástřih, tak mám dojem, že znormovaně i vypadáte vy, než... No to já nevím, jestli se tomu říká normovaný zástřih. Ale v každém případě jste aktivně kolaborovali s okupantem. Dá se to tak podle vás charakterizovat v 70. letech? Ne. Já si myslím, že tragédie Československa po roce 68 byla důsledkem právě té zvrácené logiky blokového uspořádání po druhé světové válce. A myslím si, že by to vypadalo bez tohoto soupeření bloků jinak. Vy souhlasíte s tím, jak se zachovala komunistická strana Československa po té, co nás obsadili ruská nebo spojenecká vojska? Tak, abychom to rozdělili. Nejdříve komunistická strana Československa. Tady myslím to normalizační vedení, které přišlo. Komunistická strana Československa nejdříve odsoudila tuto invazi spojeneckých armád. Ale já se bavím o tom, vy jste vlastně vstoupil do komunistické strany Československa, to znamená v 70. letech. Tak já si myslím, jako lidé nevstupují kvůli Torquemadovi nebo inkvizitorům do katolické církve, tak já jsem tam nestoupil kvůli normalizátorům. To asi víte, je trošku zvrácená logika. Komunistická strana Československa je vlastně po Henleinovcích, by se dalo říci, jediná politická strana, která takto aktivně spolupracovala s okupantem. To snad jako takhle naivní otázku mi nemůžete pokládat, pane redaktore. Tak mě vysvětlete, proč jsem naivní. No tak, byla tady celá Národní fronta a já si myslím, že s těmi takzvanými okupanty, jak jste to teda říkal, tak vlastně bohužel musím říct, spolupracovalo celé mezinárodní společenství. Byly tady Helsinky a ty... Ale nějakou politickou ty, československou nebo českou stranu? Ale prosím vás... I zahraniční strany jsem vysílali s lidmi, které rád zrovna národ neměl, tak vysílalo jsem delegace. Takový třeba pan Gloc, který byl šéf ideologem sociálních demokratů, se pravidelně setkával s vlastně strany, které kolaborovaly s nepřítelem, který obsadil naši zemi. No tak... Tak to byste to tedy nazval? Ano, tak jsem se původně ptal a vy jste mi řekl, že to byla naivní otázka. Já na ní myslím, čekám odpověď. Naivní je, protože tento akt se nedá nazvat prostě kolaborací. Prostě tady... Jak by se to nazval tedy? Já bych to nazval, bohužel je v tom kus tedy tragiky přizpůsobením mocenským realitám Evropy. Prosím vás, vy asi zapomínáte na to, že v roce 1968 v podstatě s tím, co tady provedl Sovětský svaz a jeho spojenci, vyslovili souhlas Američané. Stejným způsobem byste třeba pojmenoval i kolaboranty, kteří spolupracovali s nacistickými okupanty? Byl jeden podstatný rozdíl. Byla válka od roku 1939 a byla možnost se aktivně podílet na změně stavu. Skutečně aktivně se na tom podílet. Tady blokové uspořádání, kdy vlastně ty velmoci hlídali jedna druhou a v podstatě kontrolovali
koordinovaně celý ten evropský kontinent, tak podobné možnosti vylučoval. Dobře, jenom k těm neúspěchům. V roce 89 jste přišli o politickou moc. Ale já vám musím jednu věc asi říct, kterou neberete v úvahu. Že já jsem nikdy nebyl stoupencem toho, aby se politické problémy řešily vojenskými prostředky. A už vůbec ne stoupencem toho, co se stalo. Ale z vašich toho, slov nevyplývá, že byste to odsuzoval, tu okupaci v roce 68. Já jsem to řekl mnohokrát, pane redaktore, aby vy v politické žurnalistice nepůsobíte tak krátce, abyste to Ale nevěděl. Z vašich dnešních slov to zrovna nevyplývá. Z jakých myslel? No, protože neuznáváte, že by komunistická strana Československa kolaborovala se spojeneckými vojsky, nebo lépe řečeno se státy, kteří nás, řekněme, nepřijeli zrovna osvobodit. Tak oni nás nepřijeli osvobodit. Oni přijeli nás zastavit reformu, která tehdy měla podporu většina národa. Ano. To je jako naprostá pravda, ale taky nepopřete, že původní postoj, dokud ještě byla jakási svoboda rozhodování, tak byl jiný, že vlastně orgány komunistické strany Československa tuto věc charakterizovaly jako porušení mezinárodního práva. Já se bavím o těch posledních 30 letech, to znamená od té doby, co vy jste vstoupil do KSČ, to znamená ta normalizace vlastních lidí. Ale ještě se zeptám, když budeme rekapitulovat těch posledních 30 let. Ale nebudeme si tady hrát my dva na to, že jsme se narodili v roce 89, že ne? Bavíme se o 30 letech, no, o vašich myslím, že 30 letech, které jste strávil v komunistických stranách. Chci se zeptat ještě, vy jste ztratili v roce 89 politickou moc tady nad touto zemí, to nepovažujete za neúspěch? Myslíte si, že to je třeba pozitivní pro tuto zemi? Já si myslím, že každý člověk, který byl v komunistické straně a přemýšlel o tom, co je a bude, na konci 80. let věděl, že musí nastat krok směrem k občanské společnosti. Šlo o to, jak ten krok občanské společnosti bude udělán. Druhá věc je, jak bych charakterizoval to, co nám pozitivního přinesl ten vývoj. Vedle ran, které jsme nepochybně utrželi. Já si myslím, že to pozitivní je to, že v našem hnutí neplatí žádný monopol pravdy. Že to hnutí dneska nemá žádnou svěrací kazajku, nějakých byrokratických mocipánů a těch, kteří určují vývoj v tom hnutí. A to hnutí je dneska svobodné a generuje nové myšlenky. Je podle vás pozitivní, že KSČ ztratila svou politickou moc po roce 89? Pozitivní je, že ztratila své protektory. Tak co si o těchto 30 letech myslí poslanec za Unii svobody DU Václav Krása? Dobrý večer. Já myslím, že jednoznačně se potvrzuje a vyplývá to i z různých dokumentů KSČM, že vlastně KSČM navazuje na ten systém práce komunistické strany v těch uplynulých 30 letech a je to zřejmě například z projevu pana Grebeníčka z 9.5.2001, kdy hodnotí vlastně 80-letou historii komunistické strany Československa. On tam vůbec neodsoudil to, co probíhalo těch 30 let. Špiclování lidí, to, že lidé nemohli číst to, co chtěli, nemohli se dívat na filmy, které chtěli, nemohli studovat tak, jak chtěli. Ale hlavně, co já považuji za největší vůbec zločin komunistů v té době, že oni bránili aktivnímu rozvoji jednotlivých osobností, jednotlivých lidí. Oni lidem vzali aktivitu, vlastní aktivitu, a to já považuji, že se na této zemi nejvíce podepsalo, protože oni, žádný ten člověk nemohl svobodně dělat to, co chtěl, a když člověk něco dělá svobodně, to, co chce pro sebe, tak zároveň prospívá i té zemi. Čili aktivitu vzali všem lidem v této zemi. Myslím, že by pan Krása měl, pokud možno, mluvit sám za sebe, pokud mluví o tom, že lidé se nemohli rozvíjet a že nemohli nějak svobodně jednat nebo myslet. Fakt je, že byla omezení, ale že by lidé nemohli pracovat na sobě, na tom, aby věděli víc, aby víc uměli, to je bylo třeba obtížné sehnat i zahraniční literaturu. Ale kdo chtěl mít informace, tak je sehnal. Jak myslíte? Nějak na černém trhu, nebo někdo mu je přivez ze zahraničí, nebo jak to Vím, bylo? Je fakt, že jeden německý spisovatel, Franz Fühmann, říká, že tabu produkuje tvorbu nových myšlenek. Dneska, řekl bych, ta
tabu zdánlivě nejsou, ale že by těch nových myšlenek tady bylo mnoho, se říci nedá. Dobře, ono je to už takové omílané téma, ale zeptám se, nemyslíte si, že by se KSČM měla jasně a zřetelně, výrazně omluvit za to období, za ty chyby, jak vy říkáte, ke kterým došlo, za to, za ty přehmaty, za to, že tady nebyla demokracie, že, jak říká pan Krása, lidé se nemohli volně rozvíjet. Pane redaktore, předpokládám, že v této zemi 200 let jsou všichni lidé gramotní. Takže v prosinci 1989 poprvé se stala tato omluva. Na mimořádném sjezdu. Můžete jí zrekapitulovat doby, tu omluvu? Ale můžete ano, říci, můžete jak to najít v sjezdových dokumentech. I vy tehdy, jakožto tehdy Československá televize, jste to odvysílali. Tak jak můžete tvrdit, že nic podobného nenastalo? My jsme si dali práci a hledali jsme omluvu KSČM. A já vám teda KSČ. Dobře, já vám budu citovat některé úryvky z materiálů jednotlivých sjezdů, například... Ale já bych prosil ten z roku 1989, mimořádný sjezd, tak, kde jsem říkal, třeba mě že to najde. Opravíte, já vám budu citovat. Jednou z nejsmutnějších kapitol dějin komunistických stran se staly politické procesy, kterým se na počátku 50. let nevyhnulo ani Československo. Pak následuje. Přes všechny chyby a nedostatky uplatňované systému moci řízení plánování přineslo ale po únorové období několikonásobné zvýšení průmyslové výroby, industrializaci rozsáhlých území, růst životní úrovně lidí, možnosti společenského uplatnění lidem z neprivilegovaných sociálních skupin a tak dále a tak dále. Takže, to je třeba podle vás omluva? Tak omluva to je, ale ještě k tomu té druhé, omluva? Nevím, jestli dostatečná, já si myslím, že ta druhá část toho, co jste citoval, ta nepochybně pravda je, protože do roku 58 stoupla průmyslová výroba o 300%. Za těch posledních 10 let tomu tak nebylo. Myslím si ale, že nejvýraznější úspěch tehdy bylo to, že území, ve kterých... se asi lehce zvyšovala výroba. No, nebylo to tak jednoduché, ale vezměme si jeden velice podstatný problém. A to byla zaostalost Slovenska. Dneska do dneška v Itálii se nepodařilo vyřešit právě ten propastný rozdíl mezi severem a jihem. A tady se to povedlo, pravda, mimořádnými prostředky, očerpáváním. Bohužel nejsme na úrovni, v tuto chvíli nejsme na úrovni Itálie. Jak to? V roce 1989 pan... Jsme byli podle vás na úrovni Itálie, měli jsme se tak dobře jako Italové. V roce 1987 v politické ekonomii číslo 6 pan Dlouhý srovnával hrubý domácí produkt jednotlivých zemí a tehdy tvrdil, že jsme v hrubém domácím produktu na obyvatele na úrovni Itálie. A vy jste tomu uvěřil, pane místopředsedo? Tak buď nemluvil pravdu tehdy, nebo nemluví pravdu teď. Ale myslím, v každém případě vám podstatné. Můžu... Já myslím, že můžu každý vám, pane Šímo, si řekne, že pane na Šímo, můžu Itálie vám nejsme, citovat ještě jiný nebyli. Zdroj. A to je statistická ročenka CIA. Myslíte si, že statistická ročenka CIA byla psána komunisty? To opravdu nevím, ale toto srovnání ročenku taky. Mě zajímalo, jak se k takovým materiálům dostane místopředseda KSČM. Místopředseda KSČM pravděpodobně není úplně zabedněný člověk, tak si informace obstará. Dobře. Já se ještě zeptám pana poslance Krásy, jestli někdy slyšel výraznou a jasnou omluvu právě od KSČM nebo případně od KSČ. Ne, samozřejmě jsem takovou omluvu nikdy neslyšel. Já jsem pouze slyšel zmínky o tom, že v 50. letech byly některé přehmaty, byly procesy, které komunisté jaksi trošku možná odsuzují. Ale nikdy se neomluvili za devastaci země, za devastaci lidí, za to se nikdy neomluvili, za to, že jsme byli mimo Evropu. My jsme totiž se stali... My jsme žili na Kamčatce, pane Kráso. My jsme byli mimo Evropu, my jsme nebyli součástí té dynamické Evropy, která produkuje, která se rozvíjela, a to já si myslím, že za to by se měl nejvíce omluvit. Já bych jenom řekl dneska tomu jednu poznámku, že my doháníme. Já bych řekl jednu poznámku a myslím si, že je důležitá. V době, kdy se tehdy uvažovalo v roce 1990 o zřízení, a tehdy na to prostředky byly, o zřízení rehabilitačního fondu z našich finančních prostředků, tak tehdy ovšem přišla věc, která nám to znemožnila. A sice
konfiskace majetku KSČ. Pane místopředsedo, já se vás zeptám úplně jednoduše. Byl byste třeba ochotný v tuto chvíli vy sám třeba za svoji osobu omluvit se za to, k čemu tady docházelo za 40 let vlády KSČ? Já jsem řekl, že tyto kroky byly učiněny, my jsme se omluvili, omluvili jsme se opakovaně. Já vám řeknu, a pro tuto chvíli, to stačí. A řekl bych, že teď ať se omlouvají, v současné chvíli ať se omlouvají ti, kteří způsobili to, že v naší zemi byly zničeny majetky v propastné hodnotě. Jsou to na jednotlivých okresech desítky miliard korun. Já ještě budu citovat tedy jednu věc. Jsme kritičtí k tomu, co bylo vydáváno za reálný socialismus. V porovnání s dneškem, ale není pochyb, že předlistopadová podoba socialismu v mnohem převyšovala z hlediska skutečných každodenních zájmů většiny spoluobčanů dnes už téměř zrestaurovaný kapitalismus v České republice. Takovýmto formulacím vy říkáte omluva? Ne, já tvrdím, že jsou věci, které jsou nepochybným ziskem polistopadového vývoje. A to je například politická, ekonomická a kulturní pluralita. Jenom idiot by se zbavoval politické, ekonomické a kulturní plurality. Ale na druhé straně těžko budete vysvětlovat lidem třeba na Mostecku, já jsem v sobotu byl na Mostecku, kde je 22% lidí bez práce, že ten stav, který tu byl, neměl svá určitá pozitiva. Říkám určitá. Já nechci, aby se vracelo to, co bylo, ale domnívám se, že je zbytečné zavírat oči před nedostatky. Vy jste byl v těch stranách 30 let. Necítíte vůbec žádnou potřebu se třeba za těch 30 let, za to, že se tady normalizovala, že se tady normalizovalo, že se spolupracovalo s okupantem aktivně, že docházelo k potlačování lidských práv. Necítíte potřebu se za to omluvit? Já jsem říkal, že... Vy sám osobně za těch 30 let, co jste osobně, v KSČ a v KSČM. Já osobně jsem o tom hovořil mnohokrát, ale pro tuto chvíli to stačí. A říkám, že těm, kteří rozkrádali republiku, kteří ji přivedli do stavu, který spoustu lidí neuspokuje, se omlouvat nebudu. Co na to říká komentátor Martin Komárek? No, já si myslím, že pan Ransdorf nerozlišuje dvě věci, a sice jakousi historickou pravdu nebo polopravdu a etiku nebo normotvorbu, hodnoty. Z hlediska historie dá se mu říct, ano, nemohli jsme za to, byli jsme v obětí soupeření dvou bloků, byli jsme obětí nějaké konference, nějakého de facto zlovolného spiknutí, který, jestli někdo zavinil, tak ne komunistická strana, ale ti, co se nebránili v roce 38-39. Dá se říct, zemědělství se o něco zlepšilo z válečního stavu. Dá se říct, průmyslová výroba v tehdejších ukazatelích rostla o 300%. Já dokonce vím, že, a to pan místopředseda ani neřekl, že reálně spousta lidí byla reálně nadšených a šťastných z toho, co se děje. Protože byli třeba jako já úplně blbí. Nebyli tak chytří jako pan místopředseda Ransdorf, co si obstaral ročenku CIA, oni neměli. Oni dokonce věřili v to, že Stalin je hodnej děda nebo strejda. Úplně radostně budovali úplně zbyteční elektrárny, úplně zbytečný hutě, nešťastný, který nás teda přivedli teďka tam, kde jsme. Čili toto byla jakási historická realita. Součástí té historické reality bylo i to, že aniž to lidi věděli, aniž to mnoho lidí vědělo, byly stovky tisíc, možná jenom desítky tisíc lidí v koncentrácích, lidi se věšeli, zase spousta lidí normálních, teď by se řeklo, já už to nechápu, ale přesto to bylo tak, že my teďka mluvíme o podepisování anticharty, ale v 50. letech desetitisíce, statisíce normálních lidí podepisovali petice psovi psí smrt, prostě oni se chovali jako fašisti pod tlakem té propagandy komunistické, možná pod tlakem strachu o svý živobytí. To je pravda a není pravda, že za to může čistě komunistická strana. Ale je pravda z hlediska etického, z hlediska normativního, že to bylo naprosto odsouzeníhodný, zlý období, že to trošku možná nadsazené usnesení parlamentu o tom, že komunistická strana byla zločinecká organizace, je prostě pravdivý z hlediska etiky.
není pravdivý, řekněme, z hlediska toho, že jsme byli součástí nějakých historických vln. Ale pan místopředseda, kdyby tady teďka neměl reálnou poptávku nějakých 10-14% lidí, kteří ho budou volit a kteří, protože jsou nešťastní v té nové době, protože se nedokázali adaptovat, dají komunistům hlas, tak on by to taky neřekl. On prostě teďka mluví, já se omlouvám, mluví vypočítavě, protože se obrací k těmto lidem a nedokáže říct to, co prostě je evidentní hodnotová pravda, co je pravda, ze kterou prostě nemůže nikdo hnout. To je to, vy máte voliče, kteří byli členové KSČ, to znamená, ani neměníte název své strany, ani se nechcete nějak výrazně omlouvat, jak vy říkáte, už jsme se jednou omluvili a tak dále. Ne jednou, mnohokrát. No, ale já jsem četl ty vaše omluvy, ty jsou takové, jak jsem teďka přečetl. Ale vy jste se nepodíval na tu nejpodstatnější z toho prosince 1989. Tak něj citujte, pane místopředsedo. Jistě by moje paměť v tuto chvíli asi měla určité mezery, ale chci říct, že tato země se nemůže věčně dívat do zpětného zrcátka. Zpětné zrcátko je důležité jako korekce. Vy potřebujete tu minulost znát, analyzovat, aby se nemohla nikdy opakovat. A já opakuju, že nechci návrat toho, co bylo. Ale jestliže řidič se nedívá dopředu a dívá se jenom do zpětného zrcátka, jako to dělá pan Krása, no tak samozřejmě dojde k tomu, že bude havarovat. A ta havárie částečně už tady je ve stavu ekonomiky, ve ztrátách, které nemusely být, v zemědělství, dobře, které nemusely být. Možná by se dalo říci, že to zpětné zrcátko je název vaší strany, protože tam máte neustále slovo komunistický, to znamená, že to každého vybízí, aby se podíval na zpátek, jak to vypadalo. To snad nemyslíte vážně, nebo se snažíte televizním bavičům fušovat do řemesla, protože slovo komunistický zaprvé nevymysleli dokonce ani sami komunisté, ale je tu, dejme tomu, od doby Kabeta, od jeho cesty do Ikárie. A v tom případě je spojeno s tím, co se tady odehrávalo. U Marxe má ten smysl, že se jedná prostě o společnost samosprávnou, kde rozhodně nemá být v rozporu zájem celku a zájem jednotlivce. Pane místopředsedo, byste asi nepochopil, jak jsem to myslel, že ano. Že to slovo komunismus je tady spojeno s komunistickou stranou Československa a s tím, co se tady za těch 40 let její vlády dělo. Ale já se teď dobře, pojďme se podívat dopředu. Znovu se vracím takové rekapitulaci. No, já bych o to prosil. Máte 30 let způsobení v komunistických stranách. Chtěl bych se zeptat, co si myslíte, jaké úspěchy dosáhla KSČM po roce 89, tedy po roce 1990. Vy před každými volbami slibujete voličům, by se dalo říci, hory doly, ale nemůžete nic splnit, protože nedokážete prosadit žádný svůj návrh v poslanecké sněmovně. Můžete říci, jaké návrhy svoje jste prosadili? Tak je to spousta pozměňovacích návrhů, ale jsou i některé zákony, třeba reforma rodinného práva. Ale já bych připomněl to nejdůležitější, co by bez našich hlasů nebylo. A to je věc, která konec konců nám dělá v Evropské unii dobré jméno. A to je schválení listiny základních práv a svobod. To by bez hlasů našich poslanců tehdy nebylo. A dokonce i na sliby, pan Sokol, předvolební sliby, jestli se vám podařilo nějaký váš předvolební slib splnit po volbách. Základní věc je to, na rozdíl od jiných politických stran, že se neodchylujeme od svého programu. Je spousta stran, které... Já se ptám na to, řeknete třeba voličům, my bohužel nemůžeme vstoupit do vlády, protože s námi nechce žádná politická strana spolupracovat. Tak, a proto ty sliby, ty předvolební sliby, které vám teď dáváme, bohužel nebudeme moci splnit jako opozice. Že přece jenom to, jaký je koaliční potenciál, když o tom tak rádi mluvíte, je dáno výsledky ve volbách. Vzpomeňte si na to, když pan Pehe psal v novinách o tom, že největší koaliční potenciál v roce 1998 před volbami mají lidovci. A volby dopadly tak, že žádný koaliční potenciál neměli. A my teď věříme tomu, že my budeme mít víc hlasů tentokrát než sociální demokracie. Ostatně v ní začalo období pozemanovské. Víme, jak vypadala sociální demokracie před Milošem Zemanem. A
Myslíte si, že Vladimír Špidla bude ochotný spolupracovat s KSČM? Já vím, že se vyjadřoval opačně, ale opřímně řečeno já vám řeknu takový svůj dosti tísnivý pocit. Já bych se jeho názorů, protože jsou to v letčem s názory krajní ve vlastní straně, bál. A upřímně řečeno sociálním demokratům Vladimíra Špidlu docela přeju. Tak můžeme se zeptat Martina Profanta, jestli je možné, že by se ČSSD někdy spojila s KSČM a utvořili spolu koaliční vládu. Dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer. Tak rozhodně to není možné v dohledné době a do té doby, dokud názory KSČM budou takové, jaké tady dneska byly předváděny. Sociální demokracie je zavázána usnesením, který zakazuje spolupráci. To usnesení nikdy nebylo zrušeno a porušeno ani v době, kdy předsedou strany byl Miloš Zeman. Tady, myslím, nedošlo k nějaké změně a rozdílu, jestli Vladimír Špidla nebo Miloš Zeman. Nicméně spolupráce je možná tehdy a v tom okamžiku, kdy komunistická strana udělá jednu podstatnou věc, kdy přestane tvrdit, že přináší nějakou specifickou nabídku, za kterou musí zvítězit a od které se nikdy nemůže odchýlit, a začne hledat reálné cesty k tomu, aby prosadila to, co přináší. Možná, že nějaké inovace přináší. Co to je ta specifická nabídka, jestli se můžu zeptat? Co to podle vás je ta specifická nabídka? No, já jsem si přečet poslední volební program komunistické strany. Dověděl jsem se, že budeme rekonstruovat svět, jeho architekturu ve prospěch úplně jiného rozdělení, zrušíme NATO a tak dále. Pravděpodobně to opravdu určuje nulový koaliční potenciál této strany. Já bych měl k tomu tři poznámky. Nejdříve radši jenom jednu. Ne, tři. Já bych chtěl říci, že ta bohumínská rezoluce byla přijata asi v podobné situaci jako rezoluce o prezidentských dekretech v Evropském parlamentu. V Evropském parlamentu byla přijata za třetinové účasti většinou 6 hlasů. Tady byla přijata na bohumínském sjezdu za mizivé účasti v závěru sjezdu většinou 1 hlasu. Takže nevím, jestli hlasu Vladimíra Špidly nebo Miloše Zemana, kdo byl teda tím nositelem toho rozhodujícího hlasu, ale to je jedno. Druhá poznámka je, že v roce, já bych řekl, že od roku 1996 v parlamentu každý komunikuje s každým. Prostě není pravda, že by byla nějaká čínská zeď mezi jednotlivými politickými stranami. Probíhají pravidelné konzultace. Dobře, a kdo to nepřizná, tak vědomě klame. A třetí poznámka se týká toho, že asi 65-70% toho krátkodobého programu obou stran se skutečně shoduje. Jsou i podstatné rozdíly ovšem. My bychom nikdy nebyli tak neodpovědní, abychom slibovali národu něco, jako je velký třesk. My bychom nešli touto cestou, protože se ukázalo, že v Japonsku tato věc ztroskotala. A pojďme k tomu, co říkal pan Profant, která byla například vyzkoušená ve Finsku. To znamená, myslíte si, že jste možný koaliční partner pro třeba sociální demokracii, když chcete zrušit NATO? Když chcete, aby Česká republika pozastavila své členství v NATO? To se dá udělat mnoha směry. Podívejte se ve Francii. Francie pozastavila své členství ve vojenské složce NATO. Nebo je možné prostě usilovat o to, jak jsme se o tom opakovaně vyjádřili, usilovat o to, aby NATO se změnilo v celoevropskou bezpečnostní strukturu. Tedy nikoliv, aby přinášelo nové dělící čáry v Evropě a aby vedlo k tomu, že ty zbrojní výdaje na evropském kontinentu budou v rozporu s helsinským procesem opět stoupat. Dobře, podle toho, co vy říkáte, tak by se to dalo usuzovat, že máte nějaké zprávy ze sociální demokracie, které by svědčily, že by ČSSD mohla vytvořit koaliční vládu. Můžete říct si něco konkrétního? V parlamentní demokracii tím suverénem musí být volič a nikoli v sekretariáty politických stran. Volič určuje svým výsledkem, kdo dostane mandát. Nikdo jiný. Miroslav Grebeníček řekl, že by se KSČM ráda ocitla v nové vládě národního porozumění. Dále
říkal, že byste chtěli bojovat proti izolaci. Když se vám něco takového tedy po těchto volbách nepodaří, odstoupí třeba vedení KSČM? Když se nedaří, prostě, že nemůžete splnit, je jasné, že pokud nebudete mít koaliční potenciál, nebudete moci splnit svoje sliby. Řekl, že by ráda, že, ale já tvrdím, že podstatné je to, jaký bude volební výsledek. Dobře, vy jste vyhlásili jste boj. Nic nenasvědčuje tomu, že by volební výsledek byl horší. Ale samozřejmě... Vyhlásili jste boj proti izolaci. Můžete říci, když ho nevyhrajete, tento boj, jestli budou nějaké personální změny? Já vám opakuji, že v žádné izolaci nejsme. V parlamentu od roku 1996. A proč tedy vyhlašuje Miroslav Grebeníček boj proti izolaci? Jak tomu máme rozumět, když nejste v izolaci? Já si myslím, že poslední a v podstatě jediná překážka plné legitimizace KSČM je prezident republiky. A ten ve svém křesle dlouho sedět nebude. Takže to je ten hlavní, to je ta hlavní izolace. Jste izolováni od pana prezidenta. Pan prezident, proti tomu chcete bojovat. Tak ne, to máme chápat. Pan prezident, abych řekl jasně, co myslím. Pan prezident má zájem na tom, aby byla vytvořena situace zablokovanosti politické scény, protože to pak umožňuje vytvářet různé zákulisní modely. Já budu citovat vás. Vy jste v únoru ve Valašském Meziříčí řekl, zůstáváme dlužni vysvětlení, proč tady naše strana je. Jak tomu máme rozumět? Já jsem hovořil poněkud obšírněji, víte, než že bych vystřelil jenom tuto jedinou větu. Já jsem hovořil o tom, že naše strana musí znovu získat tah na branku, musí získat dynamiku, musí mít větší odvahu k přinášení nových konceptů a hodnot. Takže nemyslel jste to, že třeba právě nemůžete nic splnit z toho, co předkládáte svým voličům? Ne, já jsem to takto nemyslel. To vy ovšem pracujete se s tou, že vytrhnete jednu jedinou větu v celém kontextu. V Ostravě na podzim jste řekl, KSČM přešlapuje na místě, neplní sliby ze sjezdu z roku 1999. Ne, já jsem řekl, že zůstává hodně dlužná nadějím ze sjezdu roku 1999. Ale věkově pokročilejších ročníků převládá snaha jít kupředu a odmítnout postoj, který by se dal charakterizovat jako nostalgie. No ano, nostalgii jako politický postoj nelze přijmout. No ale z toho vyplývá, že v nostalgii je KSČM. Ne, já jsem říkal, že lidé mají chuť něco dělat a že tento postoj naopak je na ústupu. Tak ještě dáme slovo Martinu Komárkovi. Já bych chtěl říct, rozvinout tu myšlenku, protože pan Ransdorf tomu dodává další střelivo, tomu to chci říct. Ten problém KSČM toho koaličního potenciálu skutečně spočívá v tom, že ona žije z hlasů, to jsou její klienti, 10, maximálně 14% voličů, doufám, že jich bude po volbách ještě méně, kteří mají reálně extremistické názory. To znamená, chtějí zrušit kapitalismus, chtějí reálně zrušit na to, chtějí obnovit socialismus, chtějí podle mě ve skrytu duše zavést politické procesy s Havly, Koženými, Macky a dalšími. A proto KSČ má nulový koaliční potenciál, protože kdyby se přejmenoval na stranu demokratické levice, což by zcela jistě uvítal i pan Miloslav Ransdorf a mohla vyslovat normální myšlenky, přiblížila by se sociální demokracie a dopadla by jako všechny ostatní strany v postkomunistických zemích, co se takhle přejmenovali, to znamená spíše špatně a přišla by o ty své jisté voliče. Takže to je paradox KSČM a podle mě nemá cenu si to nějak přikrášlovat a je to paradox, ve kterém ta KSČM žije a ze kterého nevyjde. Ano, já bych k tomu řekl několik poznámek. Za prvé, nikoho bychom nezavírali, nenejvýš bychom možná některým doporučili protialkoholní léčebnu. Ale chtěl bych ještě říci, že těch procent v posledních volbách, a to byly volby krajské, nebylo 10 nebo 14, ale 21. To je velmi podstatný rozdíl. A náš koaliční potenciál je daný voliči. Volič je náš koaliční potenciál, nikoliv sekretariáty politických stran. A volební potenciál strany je poměrně vysoko a já dělám všechno proto, a proto taky jsem přišel i s řadou kritických výtek vůči stylu a formám komunikace strany, jak se objevují. To jsme tady moc neslyšeli dneska.
No asi říkám, já jsem tady řekl, pane redaktore, že v téhle zemi minimálně 200 let jsou lidé gramotní, takže si umí leco přečíst, například na stránkách práva nebo prostě jinde. A chtěl bych tedy říci, že dělám všechno pro to, aby ten reálný výkon strany se přiblížil tomu potenciálu. Mimochodem, koho jste myslel tím, kdo by se měl léčit s alkoholem? No, mě to zajímá, když to tady řeknete veřejně tímto způsobem, tak koho tím to myslíte? Nechme být. No, dejme tomu, že je to rozšířená věc. I ve vaší straně, nebo ne, jak to myslíte? Politických stranách? U některých našich kritiků. Kritiků, koho tím myslíte? A tak vy jste inteligentní člověk. Já si nechám poradit, řekněte na rovinu, proč... Vy jste inteligentní člověk, proč, rozhodně... Proč rozhodně, jenom něco naznačíte? Když jste hledal tolik tajů třeba v našich dokumentech, co bychom chtěli nebo nechtěli, tak si poradí v tomhletom taky. Já nevím, myslím si, že když něco naznačíte, že byste to měl říct na rovinu. A proč bych to měl dělat? No, to je pravda, co by člověk chtěl od politika. A od novináře. Já se jenom ptám. Tak to bylo na ostro s místopředsedou KSČM Miloslavem Ransdorfem. Díky za pozornost a příští týden u pořadu, kde padají nepříjemné otázky. Na shledanou. Na shledanou.